státní festival Sumo, který sdružuje vlastně privátní pražské galerie a každá galerie vytvořila přímo na dnešek, na 1. září, zahájení vlastně zahraničních autorů. Kdo znáte vlastně naši galerii, tak víte, že duo vlastně japonských autorů Atsua a Shohei, tak u nás už vystavovali před 3 lety, stejně pod kurátorováním Michala Škody. Já vám k tomu řeknu jenom hustý koncept, ať víte, proč výstava u nás a z jakého důvodu. Galerie Kletář byla založena hlavně na bázi vlastně nefigurativních věcí a výstava japonského duha, on nám to potom víc řekne Michal, ale je jenom pro kontext je taková, že naše galerie se zaměřuje primárně na zastupování českých autorů, ale dohodli jsme se z dlouhodobého hlediska, že s Atsuem a Shohejem chceme spolupracovat dlouhodobě a už jsme se dohodli i na tom, že tady to není vlastně poslední výstava, ale intervence bude probíhat i vlastně do budoucna. Pro nás je velkou ctí, že výstavu vlastně vymyslel, kurátorsky připravil a po druhé zrealizoval Michal Škoda, který má samozřejmě na poli českého výtvarného umění zcela nezapomnětelnou roli, protože určitě ho znáte v roli umělce, v roli autora, ale i ředitele a kurátora Domu umění v Českých Budějovicích, vlastně v Budějovicích. A jsme velice potěšení, že můžeme takhle překrásnou výstavu zde hostit. A Michale, předávám ti slovo. Teď
ty